Já jsem sem v podstatě přišel proto, abych vám nejdřív řekl, jak dopadl, abych vás seznámil s tím, jak dopadl výzkum mezi thajskými prostitutkami o tom, jak jsou spokojené se svými klienty. Vyhráli to Slováci, Češi byli pátí. Jo, ale nemusíme z toho mít vůbec žádný, nemusíme si z toho dělat žádný mindrák, protože to je zpráva, která, to je pro mě zpráva budoucnosti, i když už se stala, a je to zpráva úplně stejného typu, jako, abych uvedl něco, co je pro vás asi bližší, zpráva o tom, že společnost Samsung musela zaplatit $1 miliardu Apple, asi si vzpomenete, jsou to 2 nebo 3 roky, a protože samozřejmě poslouchá, se řídí rozsudky soudu, ale protože chtěla udělat, dát najevo, že s tím nesouhlasí, tak udělala gesto a tu pokutu, tu miliardu a nějaké miliony navíc zaplatila v 5 centech. Poslala to Apple v nákladácích, těch nákladáků bylo asi 27 podle té zprávy. A je to úplně stejná zpráva jako to, že v KLDR o níž vůbec nic nevíme, nevíme ani to, jak starý je současný korejský vůdce, tak přesto o ní víme to, že tento člověk nechal zabít, popravit 6 svých papalášů, kteří se mu znelíbili, tím, že je nechal roztrhat 120 psy, přesně 120. Přesně to, to je taky zpráva stará asi 2 roky. Ty zprávy mají jednu věc společnou, ani jedna vůbec není pravda a staly se opravdovou zprávou s velkým Z. V médiích byly to zprávy, které prostě letěly, ty poslední 2 letěly celým světem jako stepní požár, kdežto ta první, tak ta je velmi zajímavá, k ní vám ještě něco řeknu. Tu měli čest vymyslet moji kolegové přímo v MF Dnes, kdy tu zprávu prostě sepsali, jakože to je zpráva jakési thajské univerzity. Byla tam vymyšlená firma, která dělala průzkum, ten průzkum udělala. A co je na tom podstatné, ta zpráva obstisková obsahovala telefonní číslo pro další konzultace které a dotazy, které můžete mít. To číslo mělo, bylo to pražské číslo, přestože to bylo z Thajska, mělo to pražskou volačku a bylo to číslo přímo k nám do redakce, k autorovi té zprávy tiskové. Nikdo se mu neozval, nikdo mu nezavolal, přesto ta zpráva vyšla nejen v Česku, v mnoha médiích, vyšla na Slovensku, vyšla v Rakousku, vyšla ve Švédsku. Tak a teď proč vám to říkám? Asi si říkáte, v čem je problém? To jsou prostě normální bulvární novinářské kachny, které jsou úplně běžné. Já říkám, že ne. Já říkám, že to jsou kachny nového typu, nového informačního typu a vysvětlím proč. Po 30 letech, které dělám v novinách, tak vím, jak vypadá novinářská kachna docela dobře. A toto je prostě zpráva, toto je kachna nového typu, protože je způsobená jakousi mutací, běžná novinářská kachna, taková ta tradiční, tak zmutovala v informačním věku. A proč? Když se na to podíváte, zkuste se podívat na současnost mýma očima. Vy máte mobily, Twitter, Facebook, neustále vám chodí nějaké zprávy. A teď si představte mě, nebohého člověka, novináře a mé kolegy. Ta informační záplava těch zpráv je zcela neuvěřitelná. Neuvěřitelná, to je jako sprcha. Ty informace prostě se rodí, mizí, zase odcházejí. A v tom je ten problém, protože informace v dnešní době, dá se říct, že ztratily hodnotu, protože svým způsobem, protože stejně tak, jak jste teď viděli, informací může být pravda, ale úplně stejně tak může být i lež. Já vám řeknu, jak se to úplně snadno stane, než se dostaneme k tomu jádru. Stane se to tak, jak jsem zažil, nebo respektive jsem se to dozvěděl,
v jednom respektovaném internetovém zpravodajském magazínu, který je ověnčen mnoha cenami, tak najednou řešili to, že neustále se dobývá velké množství informací, přichází, které nelze ověřit, ale s nimiž musí ti novináři něco dělat z jednoduchého důvodu. Protože ty informace jsou jako blesk, jako rychlík, který kolem vás jede najednou, je jich hodně a hlavně vy nemáte čas na to, abyste si přemýšleli o tom, jestli ty informace jsou pravdivé nebo ne, protože když se, a to asi znáte i sami, když se podíváte, třeba zhledáte si o té věci něco na Google, která se právě teď odehrála, tak zjistíte, že ona tam taky naskakuje hrozně rychlým způsobem a tím pádem, jak to naskakuje, tak ta informace se sama sebe potvrzuje. A vy máte dvě možnosti. Buď si ji ověřovat, anebo udělat to, co udělali na tom webu. To znamená, že si řekli, oni zaměnili takovou tu klasickou novinářskou práci, to znamená praxi, to znamená nejdřív zjistím, jestli informace je pravdivá, ověřená a potom se jí budu snažit co nejrychleji dostat ven. Oni to prohodili. Oni se rozhodli, že nejdůležitější je rychlost. S tím, že stačí jedna věta, takzvaná flash, jak se říká v novinářském slangu, a to budeme aktualizovat. A teď pozor, aktualizace rovná se, když se nám ta zpráva nepotvrdí, tak ji budeme aktualizovat tím, že to není pravda. Čili pravda lež, jede se pořád dál. Jo? A proč to je? Já myslím, že řekl bych, že to je tím, že se rodí nová doba. My tady žijeme v iluzi celkově. My máme pocit, a ona to je, ta iluze vlastně oprávněná, my jsme generace nebo pokolení, které má nejvíc informací ze všech pokolení, jaká byla na světě. Nikdo jich neměl víc, ale ono to je přeci jenom iluzorní, protože my sice máme nejvíc informací, ale otázkou je, jaké jsou kvality a jak se v nich rozebereme. O té kvalitě to nevypovídá vlastně vůbec nic. Protože informační věk, který se rodí, tak má takovou jednu nepříjemnou vlastnost, že vedle sebe žijí úplně v pohodě různé verze jedné události. Může vedle sebe žít pravda, lež, můžou vedle sebe žít různé popisy té věci. Závisí jenom na tom, kam kliknete. A tím jsme u toho. V dnešní době dá se říct, a zase možná vám to bude znít, že to příliš přeháním, ale až skončíme, tak o tom zkuste přemýšlet, na tom, co jste zažili. Vlastně ono všechno může být pravda. A my jsme zavaleni těmi informacemi, takže vlastně si nejsme jisti nakonec, co z toho je pravda a co ne, protože to nestačíme rozstřídit. Výsledek je ten, že všechno bereme vážně, ale současně tomu ani moc nevěříme. Jsme cyničtí. Zase jako starý takový novinářský dinosaurus, tak vám řeknu, že dřív to bylo vlastně docela jednoduché. Ta média bojovala o čtenáře nebo o to publikum tím, že se snažila být co nejblíž té pravděpodobné pravdy. Já říkám pravděpodobné, protože pravda samozřejmě neexistuje a to si jenom novináři myslí, jakože toto je správně a toto ne. Vždycky ten popis je jenom pravděpodobná pravda. A co z toho plynulo? Ta společnost dostávala přibližně stejné informace. To znamená, že ti lidé byli, řekněme, informačně si velmi, velmi blízko, vycházeli ze stejných zdrojů a paradoxně, ono dneska se to může vypadat tak, jako že o lecos byli připraveni. Určitě ano, ale na druhé straně si myslím, že ty informace, řekněme, teď mluvíme samozřejmě o západní společnosti, tak jak to bylo třeba před rokem 89, tak ty informace byly kvalitní
A lidé se sice nedozvěděli to podstatné, ale vzhledem k tomu, že měli ten podobný informační základ, tak ta společnost prožívala jakoby určitou jistotu, to, že jí nic nemohlo překvapit. Ti lidé měli hodně, mnohem víc důvěry ve své instituce, v politiku a podobně, než máme dneska. A proč? Protože my máme tolik těch informací, tolik těch možných pravd, tak ta doba je roztříštěná. Stejně tak, jako je informačně roztříštěná, tak je roztříštěná názorově. Máme totiž ty informace, máme jich mnoho, ale nikdo, jak tady sedíme, tak nikdo nebude mít stejné informace. A já řeknu proč. Protože budoucnost médií, a vy to sami taky vidíte, já se vás pokusím navést, aniž bych někoho jmenoval, budoucnost médií jde jakoby v protisměru proti takovým těm obecným trendům, protože dneska se všechno tak jakoby spojuje, zvětšuje. Ale u médií je to přesně naopak. Tady byl, jak jsem před chvílí hovořil, tady byl velký silný mainstream a teď prostě novináři zjistili, že úplně nejvýhodnější pro ně je, když si budou z toho mainstreamu ukusovat, a to tak, že si budou ukusovat ty skupiny, které mají společné zájmy, společné vidění světa a já nevím, že vyznávají společné hodnoty, to už bych řekl, že je příliš silné slovo, ale jsou to skupiny, které prostě mají živý nějaký strach z něčeho, ku příkladu posedlost a podobně, nebo mají pocit, že jim společnost nedodává dobré informace, tak hledají tu, nebo ta většinová společnost, že jim nedodává nové informace, a tak hledají nějakou alternativu. A ten zpravodajský záběr, který jim dodávají tyto, ta nová média, vy si můžete dosadit to, co jste v poslední době viděli na internetu za poslední rok, ku příkladu, ta alternativní, tak to není tak, že by ta nová média prostě vznikala a čirou náhodou se do těch lidí trefovala. Ne, to je tak, že oni to mají, ti novináři to mají přesně spočítané a snaží se tyto skupiny oslovovat právě proto, aby si je přitáhli. A teď, co z toho plyne, já se omlouvám za toto, ale mělo to být nahoře, ale už jsem to nestihl. A to je to podstatné, to je to, co jakoby těžiště toho, co chci říct. Jak se budou informace tříštit, bude se tříštit i veřejné mínění. Já tomu říkám, že vzniknou informační sekty. To jsou ti lidé, o nich jsem před chviličkou mluvil, kteří mají prostě, já nevím, určitý pohled na krizi na Ukrajině, určitý pohled na to, jestli bylo 11. září nebo nebylo 11. září, určitý pohled na to, jestli se mají mimina očkovat nebo ne a podobně. Jo. A nebo na to, jestli, já nevím, na všeobecné zpravodajství, které chtějí nějakým způsobem jinak. Ale proč ne? Ale tam je problém. Protože oni začínají, je to úplně běžné, ten člověk, protože mu to sedí, tak si začíná považovat ten svůj informační zdroj za ten hlavní. A najednou se ukáže, že vlastně ta sekta se má jeden svůj, jenom jednu svoji vlastní televizi, či jak bych to nazval, jednoho vlastního informačního guru. A vtip je ten, že nebude potom, jedna sekta nebude věřit informacím té druhé. Takže ta společnost je skutečně roztříštěnější a mnohem jakoby zranitelnější. Já vám řeknu jenom takový klasický příklad. Jsme tady mluvil jsem tady o 11. září. Narazili letouny teroristů do mrakodrapu nebo do Pentagonu. Já tuto otázku dostávám shodou okolností často, protože když to bouchlo do Pentagonu, tak jsem tam byl zrovna.
A každý si mě utře prostě na chleba, protože řekne, a vy jste to viděl? Já to samozřejmě nemůžu vidět, jo? Ale nemohl jsem to vidět, ale podstatné je to, co chci říct. Nikdy nebyly spiklenecké teorie tak rozšířené, jako jsou teď, což je důsledkem toho, že ta společnost je informačně mnohem roztříštěnější než kdykoliv předtím. Ty spiklenecké teorie tady byly vždy, nicméně teď nikdy je nebrali lidi tak vážně a teď byly okrajové a teď už se nenechají najednou přebít takovým tím mainstreamovým výkladem světa. A protože jich je, vzpomeňte si, co jsem říkal o tom, že úplně na začátku, že jak těžkou práci mají novináři, když oni vědí, že něco asi není úplně dobře, ta informace, ale když si kliknou na počítač, aby zjistili, co se o tom píše ve světě, tak tam najednou vidí, prostě jak tam naskakují stovky a stovky těch zpráv o tom, že to tak bylo, že ten Samsung zaplatil ty peníze v těch mincích. A oni s tím, dneska to je stejně tak se spiklenickými teoriemi, protože najednou vy jich máte opravdu, když se podíváte na internet, tak vidíte, že to je hodně. Aha, čas, takže teď už jenom velmi rychle. Rozdrobenost také dodá mnohem větší legitimitu extrémním názorům, které dřív byly někde skryty, někde v těch diskusích, ale najednou. Ono už to vypadá úplně jinak, když si najdete nějaký web, který se bude jmenovat, já nevím, Česko-Čechům a u toho taky bude prostě rubrika vaření, ženská rubrika, budou u toho referáty fotbalu a podobně. No a potom poslední věc, která je určitě důležitá, já bych dokonce řekl, že nejdůležitější. Ve světě, kde vedle sebe paralelně existuje mnoho informací a díky mnoha informacím mnoho pravd najednou, narůstá touha, aby se konečně objevil jeden člověk, který nám konečně zjeví tu jedinou správnou pravdu. Já tím nemyslím zrovna žádného nového Hitlera a podobně. Myslím tím jenom to, a to také zažíváme, že žijeme ve zvláštní době, kdy politické straně trvá historicky nejkratší dobu, aby od svého vzniku byla ve vládě. To není jenom naše specialita. To se děje po celé Evropě. Že díky tomu, co se odehrává informačně, tak ty strany mají nádhernou šanci stát se skokany roku. Jak říkám, já tím nemyslím není to žádné politické prohlášení nebo něco takového tady. Chci tím jenom říct to, že budoucnost už, jak to bývá obvykle, začíná v době, kdy se říká, že je přítomnost, ale ti lidé, kteří v té přítomnosti žijí, tak si jako obvykle si toho nikdy nevšimnou. Děkuju za pozornost.